Hlavní město přispěje na novou fasádu paláce Lucerna ve Vodičkově ulici částkou 5 milionů korun. Na posledním jednání před letními prázdninami to odsouhlasili zastupitelé. Tento materiál, na základě kterého rozhodli pražští politici o poskytnutí dotace, obsahuje i dopis adresovaný primátorce Adriáně Krnáčové. Majitelka pražského paláce Lucerna Dagmar Havlová v něm popisuje technický stav budovy. Ano, paní Dagmar Havlová se na mě obrátila asi před půl rokem. My jsme se snažili najít způsob, jak bychom mohli rekonstrukci ty fasády podpořit. Podpořili jsme to 5 miliony, já jsem tomu velice ráda, je to skutečně národní památka, národní kulturní památka. Celkem vyjde rekonstrukce fasády na 23 milionů korun. Podle majitelky budovy, kterou je manželka Ivana Havla, Dagmar Havlová, je nutné například kompletně restaurovat fasády, včetně klempířských a umělecko-řemeslných prvků. Palác Lucerna je bezesporu palác, který má ve Praze význam, který je víc než historický, je takový jako umělecký, je to prostě vnímání části toho vzniku republiky a toho prvorepublikového světa. Máme z té výročí Československa, ta Lucerna hrála určitou roli, jak pro ty Čechy, tak pro ty Slováky, takže jsme chtěli udělat toto gesto právě v tomto roce, kdy se oslavuje tento velký svátek, a chtěli jsme podpořit i to, že teda skutečně, když už Ministerstvo kultury jako nedá peníze na to, tak určitě Praha se o to postará. Palác Lucerna postavil Václav Havel, dědeček pozdějšího prezidenta Václava Havla a jeho bratra Ivana. Natálie Forsterová, Televize Praha.